pasu, 1-0. A vidíme, skóruje během přesilovky. Přivádí lovku z místa před brankou. Dává gól, to byl gól v přesilové hře. Už si bere Spojených států, tvrdě střílí z přihrávky. Kotouč má Česka 1-1. Backhand z místa vedle brány. A posílá puk do prázdné branky. Pálí jako z děla. Gól do prázdné branky. Další střela a máme tu gól v přesilovce.